Takže ahoj, já si tam u dalšího dílu ze Hry Farming Simulator 22 s novými stroji. Jsem opět zase na Kalmsdenu, protože jak jsem vydal 23. díl, tohle 24. jo. Tak všechny komentáře, co tam během pár hodin naskočili, tak jsou, nebo tak byly o tom, že byste chtěli, abych se přestěhoval na tuhle mapu z Hoytbaileronu. Tak jsem tak prostě učinil a mám, nebo budu natáčet videa teďka z Kalmsdenu. Já jsem tady hrál za kamerou si trošku a můžete si všimnout, že mám zase 400 tisíc, nebo zase, hele, tady je sběratelský předmět. Já mám 400 tisíc, dělal jsem mise, no hlavně mise, takže proto mám tady docela trošku jako víc peněz. Co mě čeká a kde jsem skončil? Jo. Dělal jsem mise, můžeme se podívat, je tady ve financích. Prodané vozy a nová vozidla, tam jsem něco už se měnil, ale nevím, co to bylo. To je jedno. Ale to je jakoby v mínusu 40 tisíc zhruba. Prodané balíky slámy, no to je prodaný balíky siláže, to je jedna věc. A příjem ze zakázek 300 tisíc, jo. Takže tak, proto to můžete vidět. Jo, protože tady jsou mise fakt, no teďka tady momentálně žádný nejsou. Je tady jedna, kterou jsem si schovával, a to je na pšenici, to je na 107 000 litrů pšenice. Dostal bych za to necelých 150 a já v síle mám 145, což si myslím, že by se mohlo hodit, protože chci nakupovat, jo, takže já to přijmu. Já jsem si nechal schválně, abych ji udělal tady před váma, nebo s váma společně. Protože byste mi věřili, že jo. Tak, jako tady na této mapě získat peníze si myslím, že fakt není problém, protože tady jsou velký pole, za mise je docela hodně, takže to docela jde. Tak, takže si ukážeme aspoň, jak se vyváží silo. Tak. A co jsem dělal já za kamerou, tak jedna která mise, druhá jsem ještě zpracoval vlastní pole, čili jsem pole sklidil, slisoval jsem si balíky, to můžu vlastně ukázat takhle, že jo. Byly obě dvě pole, co jsem měl, tak byly s pšenicí, proto jí mám tolik. Jo, takže i tohle pole, je tady zase ta řetkev. To se potom musí zaorat, sebrat kamen a co ještě, no a pak zase ta zválcovat. Udělal jsem si z toho balíky, všechny ze veškerý slámy, byly z toho no, necelý dva vozy, tady ten je jeden vůz a tady jak je to křivý, tak to je druhý zbytek. Jo. To jsem si udělal schválně, protože se chystám rozjet zvířata. Načiž se mi taky hodí peníze samozřejmě na to. A dál, co bych dneska chtěl dělat, nebo co budu dělat, tak jednak vyvezu teda tu pšenici. Budou no, tři vlaky. A druhák mám tady připravený traktor, kde budu sekat louky. Jo, ten stojí tamhle, je to Deutsch, má za sebou rotačky, vlevo ho můžete vidět. Takže budu sekat svoje louky, co vlastním, a budu to dělat tak nějak na půl, abych si udělal jak dost sena, tak dost siláže, abych přečkal zimu. Jo, protože si chci koupit krávy, aby už mi jednak rostly a druhá třeba produkovali hnůj, močku. Takže na to potřebuju dost peněz. Výbavu na to tam veškerou mám, to tady bylo od základu, takže o to se nemusím bát. A já jedu už do výkupu. A teďka nevím, který výkup to je. Jo, je to tady ten rovně, dobrý. Tak, jedu. Pojď se kouknem do výkupu. No, zaber. Zaber. OK, dobrý. Jo, jak říkám, dělal jsem tady hromadu misí, většina byly nějaký hnojení, kultivování. Ty balíky siláže, to jsem dělal dvě mise, bylo sklizení louky, dělal jsem vlastně
Já nevím, jestli to na tom uvidíte, dělal jsem sedmičku, to je vpravo nahoře, a dělal jsem 22, to je vlevo, tak zhruba uprostřed nebo v první třetině od vrchu. Jo, tyhle ty dvě louky jsem udělal. Tam to bylo nějak po 25 000 jedna, plus jsem měl strašně velký vejvar, co se týče peněz, za ty zbylý balíky siláže. To jste mohli vlastně vidět, těch 73 000 nebo kolik to tam bylo. Takže tak. No, na tohle to vyvážení by se mi samozřejmě hodil návěs a náklaďák. To si myslím, že by nemusel být jako špatný, by nemusel být problém. Problém bude na ně našetřit. Jo, takže tak, no. No, já bych to teďka asi střihl, ať tady úplně nelítám, až povezu poslední vlek, tak se ozvu. No, takže tak. 31% to budu muset jít snad 4x, ne? No, uvidíme. Kdyby to bylo aspoň 34, tak vím, že mi to vyjde, tak to budu muset jít s nějakým zbytkem, ne? No, to víš, jo? No, to je jedno. Hele, až povezu zbytek, tak se ozvu. Takže zatím. Takže já už se semka vracím z poslední fůrou, je to teda čtvrtá fůra. Vezu nejdu úplně plnej, ale vím, co udělám s tím zbytkem, nebudu to určitě prodávat celý. Dosypu jenom dokonce ty zakázky, což je teď, tak. Tím pádem máme na kontě dalších 150 000 necelých a můžeme začít něco vymýšlet. Co udělám s tím zbytkem? Jednoduchá věc. Říkal jsem, že chci začít už věnovat zvířatům. Jelikož nemám zatím nic pro prasata a nemám zatím nic pro krávy, tak začnu zlehka. Začnu s lípkama. Já dojedu ke slepičáku, nebo ke kurníku. Pardon. Nakoupím slepice, vysypujím tam pšenici a povalím zase pryč. Potom už se snad dostanu k tomu sekání trávy. V dnešním díle toho asi moc nestihnu, já bych prostě sekal do té doby, dokud mě to bude bavit. A v příštím díle bych se začal jakoby starat o ten zbytek, což bude třeba obracení se na nahrabování a tak dále. Jo, takže na to ještě si myslím, že je čas. Každopádně koupím asi hnedka plný počet slepic, protože ono zase jako úplně není na nic moc co čekat. Navíc ty slepice jsou docela levný. Jo, a úplně asi nemá cenu na nich šetřit. Čekat, až se rozmnoží, prostě vezmu teda asi kuřata. Takže ty jsou jako levnější, ale nemá cenu šetřit v tom smyslu, že jich koupím třeba 20 a oni se mi za 5 let rozmnoží, to úplně nemá cenu. Tak. No, každopádně na krmení potom slepic a zvířat budu muset teda pořídit nějaký menší nářadí. Malej traktor, malej vlek a takovýhle věci, abych mohl semka líp jezdit. Takže to si ještě všechno musím sehnat, jo, to ještě úplně není. Není finální, ale já doufám, že se tady jako vejdu s tím vším. Hele, tohle stojí, já nevím, jestli to je na vodu. Asi jo, jakož to stojí v takovým tady u vody. Asi tohle stojí bude na vodu, je to možný. Každopádně já si musím vzít tady auto a uhnout si, protože se musím dostat tamhle do toho si couvnout. A tam můžu sypat zrní. Tak, připojím si káru, nebo teda, no jo, káru z auto a uhnu si s tím takhle na stranu. Tak. Tohle auto, to je super v tom, že si ho můžu potom brát na vlastně odvoz těch palet různých a tak. Tak pojď sem. Pojď na mou hruď.
Tak, šup. Dobrá věc je ta, že koukám, že tohle to bude asi trigger teda na vlnu potom, předpokládám. Jo, že tady se bude dávat tráva, tamhle to je co. Ačkej, já si zrychlím chůzi. Jo, to je to, tady jsou ještě tři balíky, hele, co to je tráva asi, že jo. Takže já bych teoreticky mohl rozjet i ovce hnedka, protože trávu si budu sekat a tohle jim vydrží do té doby, jo, já můžu udělat takových věcí už. Fakt, ten kdo dělal ten edit té mapy, tak přemýšlel, jako to se musí nechat. Je tady všechno připravený, jo, to je fakt super. Tak. Dobrý, ale ještě to chce ty slepice. Tak jo, počkej. Tady. Slepice, stáří, puberta, březost. Jo, tohle je 6letá, tohle jsou jakoby kuřata. Takže vybrat, 60, koupit. Ne. Já chci tyhle, vybrat, 60, koupit. 360, no tak. To úplně zadarmo slepice, jako. Já nevím, jak velký mají. Jo, 20, takže jich tam bude, jo, 200, jenom to je napsaný tady, OK. Tak máme 200 slepiček, 200 kuřátek. No teda chvilku bude asi trvat, než vyrostou a začnou snášet, že nebudou snášet hnedka. Ale co chcou kuřata? Kuřata nechcou nic moc asi, co? 4000, no, takže jsem tam toho moc nasypal. A jinak nic, krmivo, to je zrní, to je jasný, produktivita, vejce, věk, zdraví, no to, že oni nechcou vodu, nic, super. To je super, to je v podstatě bez práce. A jako když jsem tady, tak já rovnou koupím i ty ovce, hele, koupím bílý, jednu barvu a jaký, tady to jsou mláďata, nebo jako jehňata, jehně, ovce, jehně, je to jehně, nevím, koupím bílý a teďka asi já nevím, jestli s bílou hlavou nebo s černou hlavou, asi tyhle, to jsou taky klasický, ne, jako, 300 se jich tam vejde, takže bych jich koupil třeba 100, že ono, u tohohle se ta cena pozná, že jo. Asi jo, hele, koupím jich 100, který to mám, Steinschaff, vybrat a tady musím doklikat na 60. Koupit, a ono to docela dobře vychází cenou, teď mám 100. No, nechám to zatím tak. Tak a ty chcou co? Steinschaff. Jo, ty chcou ještě vodu. Ty chcou vodu. OK, hele, já ten balík tam dám prostě takhle na prase. On tam zmizí. Tak, jsou tady připravený 3. 25 tisíc jim tam vlezlo a by to chtěl nějakou tu vodu, jako já tady mám bečku na vodu, kdybych to rovnou, či jak to tady funguje, to musím přijet asi semka k tomuhle, že jo. Tak počkej, tak to si ještě udělám. No na to sečení trávy jako není kam spěchat, to se stihne, jo, a stejně jak budu dělat větší práce za kamerou, nebo respektive stejně potom budu sekat víc luch za kamerou, jo, takže to už je mi pak jedno. Já teda asi uhnu prvně s tímhle vlakem. Přece jenom nechci, aby se mi úplně spawnovali. Hele pes, kdo se tam vzal, co mi lezeš po korbě? Nazdar pse. Nechci, aby se mi spawnovali palety s vejcema do vleku. Tak. No jak říkám, teď do toho triggeru vedle tyhle z té bečky na vodu se mi bude pravděpodobně spawnovat vlna. Což není úplně špatný, že to je takhle při jednom. Já bych mohl, protože si chci koupit zase úly, že jo, co mi generuje med. To funguje jak tohle? Jak to funguje ta voda? Si pustě.
No tady sice jako voda je nějak naznačená, ale jak to funguje, kdo ví. Jo, počkej, tam se asi, jo, chápu. Jsem idiot a nedošlo mi to. Tam se voda teprve leje. Takže já pro vodu musím dojet asi k řece. Jo, takhle asi, jo. Doufám, že to tak je teda. Hele, vyzkoušíme, to bude rychlovka. Když tak se to, jo, jak se to vlní. Kam já pro tu vodu musím? K řece dolů, že jo. To vemu tady rovně. A tady doleva. A jediné, co mě vadí, tak jsou všechny ty branky, že jsou zavřený. Tady, abyste projeli, jak si musíte první otevřít branky. Ale dobrý je, že zůstávají furt otevřený, ať tady pak jezdíte nebo ne, že jo. To je fakt potom už dobrý. Tak. To je docela splašený to auto. No a tady jednoduše prostě nabíráte vodu takhle. Nebo aspoň já, když jsem tu mapu hrál ještě v té originální verzi, tak jsem to dělal takhle. Jo, couvnete do vody. A ne, napustíte si vody kolik chcete. Doufám, že pak vyjedu. Trošku mě to tahne do vody, ale... Ale je to plný, tak zaber. Super, a je to. Takže doufám, že předpokládám správně, že se tam leje voda a ne, že se tam nabírá. Doufám, že to chápu dobře. No, abych to dořekl s těma včelama, takže že bych si tam mohl umístit ten trigger na spawnování vlastně palec medem. Protože abych to měl přijednou, abych tam měl vejce, med a vlnu. Jo, to by nebylo úplně špatný, jelikož zrovna medu je to jedno, stačí dát úly po celé mapě a trigger kam chcete, ale se prostě tam budou spawnovat. Tak ovečky, hezky se paste a tvořte vlnu. Takže oni jsou malí ještě, ty asi tvořit vlnu ještě nebudou, si myslím, ale tak, ale kdo ví. Kdo ví, jak ta hra funguje. Tak. Tím teda jezdíme jak dobytek s tou vodou. Takže pokud jsem to správně jasný pochopil. No se to tam asi vyjde celý, že? Ono těch ovcí je docela dost. No jasně. Hele, já se tady nechám zaparkovaný a dodělám si to pak. Teďka tam vodu mají, teďka tam trávu mají, takže můžou být v pohodě, by měli být. Tak, já s tímhle jenom zajdu na farmu a hnedka se vrhnu na to sečení. Jinak, já jsem sekl tady ten výběh pro ovce, protože tam je normálně tráva, ničemu to nevadí, když to poseču, takže to budu sít taky. No, většinou vždycky jsem to dělal tak, že jsem to, co jsem posekl u nich ve výběhu ovcí, tak jsem jim rovnou slisoval jako trávu na krmivo, tak to nemusím pak zbytečně někam daleko převážet, a když měli hromadu krmiva jakoby dopředu udělanou zásobu, tak jsem to potom jako vždycky využíval buď to na seno pro krávy nebo na siláž a takhle. Takže v tom si myslím, že problém není. Tak, rozložím to. Celý ten ansábl. Zapnu to. Tady budu dělat řádky, protože to je docela pěkná louka. Tak a tím mám rovnou nařádkovanou. Tady z toho udělám třeba siláž. Ostatní louky, kde nebudu potřebovat, jakoby, nebo kde budu chtít to buď to obracet, tak to rovnou... Tak to budu normálně rozprostírat, nebudu to řádkovat. Tady ty rotačky můžou
nebo umějí řádkovat, takže to, toho využiju hnedka. To je třeba výborná věc, to vám strašně urychlí práci, když chcete dělat třeba tu siláž. Tak to prostě posečete, hned tam můžete vlítnout s lisem. Ještě si vemete lis, který má ovíječku a je to úplně ideální, že jo. Nebudu to nějak přehánět, nebudu to sekat úplně do krajů. Myslím, že to není úplně potřeba. Takže tak. No, těch luk je docela dost. Tady výběh pod prasatem se taky dá sekat. Takže je to fajn. Já jsem potom dokonce, když jsem chtěl mít větší výnos z trávy, tak jsem ty louky dokonce přeoral normálně ručně a zasel trávou znova. Což mi pomohlo potom v tom, že jsem ty louky mohl hnojit, jo, takže jsem si je pohnojil a ta tráva měla větší výnos a tak dále, to je logický, že jo. Tak, asi dělám vždycky dvě ty obratě, protože proč ne. Aspoň se tady pak dál jí potáčet. Pak už si to rozvrhnu a budu jezdit napříč. Říkám, ono tady to sečení s těma rotačkama, to jde fakt jako rychle. Ono to rychle jezdí, kolik jezdí 22. Si stáhnu trošku tempomat na nějakých 25, když bych to potom vypínal nebo něco. Tak ať to, tady trošku nevidím tu trávu, jak tam je. Asi rožnu. Takže tady je to fakt jako paráda. No. Říkám, dodělal bych asi tuhle louku, to půjde rychle. Zbylý já si poseču za kamerou. A v příštím díle bych se pustil do nějakého buď to lisování, co zbyde, nebo spíš obracení jako vytváření sena, že jo, obracení trávy, sušení a popřípadě potom nějaké nahrabování nebo tak něco, to budu improvizovat. Tak já se kouknu, jestli tady náhodou nevychází dobře ta 90 stupňová GPSka. Asi by mohla. Vchází to pěkně docela. Takže budu asi jezdit podle GPSky, protože tady je to docela rovný. Hlavně potom se to líp jako lisuje, když to máte prostě v rovině. Líp to vypadá, takzvaně. Tak, tady to doseču takhle a je to. Máme to obsečený a teď se můžu pustit do toho jezdit napříč. Jenom omlouvám, potřebuju si se vysmrkat, takže se jenom na chvilku stiším, mutnu. Jo, jsem zpět. Jsme se taky mohli dát nějaký pohled zevnitř, ale no, toho zevnitř není moc vidět. Lepší jsou pohledy zvenku, že jo. Jo, říkám, takhle tohle mě baví. No, sekat louky, když to jde takhle krásně od ruky, tak to je fakt paráda. Občas teda vynechám, ale ono při tom množství, co toho je, těch luk tady, nebo respektive ty trávy, tak si myslím, že to vůbec není žádný problém. Důležitý je to, že si člověk musí mě poradit.
Já si teďka, když jsem jistý, tak přemýšlím, že jestli ten můj lis na balíky, co mám, tak jestli umí vypnout ovíjení balíku s trávou, protože pro ovce potřebuju čistou trávu. Oni žrat seno, ani siláš nebudou. Takže já nevím, jestli ten lis to umí, že jo? Jestli nebudu muset mít druhý lis, který bude vyložený jenom na balení trávy, no. A ono je lepší prostě ty zvířata krmit balíkama, protože jednak je s tím lepší manipulace. Jak se to dá uskladnit kdekoliv. Jo, že nemusíte mít vlastně žádný seník nebo tak něco, nemusíte to mít nasypaný nahromadě. Balíky prostě schováte takhle do rohu ty louky, při dalším sklizni, když tam zbydou, tak je objedete. Jo, to je prostě asi nejlepší řešení, no. Dobře se z toho krmí, a když jsem třeba já si teda pravděpodobně tady budu kupovat míchačku na krmivo, jo, to říkám dopředu, že pro krávy, tak budu kupovat míchačku, ale když jsem to řešil předtím, když jsem to hrál, tak jsem si to dělal, takže jsem si dělal vlastně několik druhů balíků. Dělal jsem si slaměný na ponestýlku, to jsem dělal ty největší, 180 cm myslím, a balíky slámy na krmení, na míchání vlastně směsky, jsem si dělal naopak ty nejmenší, protože jako slámy fakt stačí minimum do směsky, jo, takže jsem dal vždycky ten jeden malinký balíček slámy a dva vlastně ty větší, ty 150ky, jednu siláž nebo dvě siláž a dvě sena, jeden malinký, jo, a prostě tak krásně to vycházelo, že vlastně se s tím dobře manipuloval. Jsem potom věděl, že jsem si musel pamatovat, ani se dívat na ty vlastně poměry, kolik tam čeho je. Jsem si vyzkoušel, že prostě mi stačí jeden malinký slámy, jeden velký sena, jako ten největší, a dva ty střední, ty 150ky siláže. A fakt jsem věděl, že už takhle to je ideální stav, to jsem tam naházel. Vyvezl jsem to, jo, nakrmil jsem krávy. A takhle furt dokola, dokud jsem neměl, dokud ty koryta nebyly plný. Jo, takže to fakt jako šlo docela rychle. No a schválně se podívejte, za jak dlouho mi ta louka trvala, asi 5 minut, tak to si myslím, že by mohlo být jako adekvátní. Já nevím, právě když jsem to začal, ale moc dlouho to nebude, protože už ji mám hotovou. Takže to všechno vypnu, složím, zvednu a můžeme se přesunout na další louku. Ale to už si myslím, že si nechám za kamerou, protože video má bezmála půl hodiny a než se tady vykecám, tak bude mít. Já vám teda děkuju za schrnutí, děkuju vám, že jste komentovali, že chcete tuhle tu mapu. Tahle mapa mě upřímně baví víc jak Hojbjelleron, jinak je taková, není tak umělá, vypadá líp, je dobře vymyšlená a prostě dá se tady dělat mnohem víc věcí. Takže vám na to děkuju. No a u příštího dílu teda, jak říkám, budu buď to obracet ceno nebo řádkovat, něco takového. Takže příštího dílu zatím. Tschüss.